Další vyřízenou objednávkou je objednávka s číslem 1049, lokomotiva od firmy Tilik ve velikosti TT, řady 193, společnosti RegioJet, osazená zvukovým dekodérem MS590 Next 18 zvuk Jacek. Ozvučení značí produkce. Máme nějaké mrtvé místo. Na nástupiště číslo 2, kolej první, nastupujte do vlaku, který je číslo 1005 společnosti RegioJet ve směru Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Havířov, pravidelný odjezd 11. 19 minut.